Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady opět máme koule. Koulové oby. Ano, je. A jo. Těšili jsme se, fakt, upřímně. Ale velice se vám to líbilo, jako bylo to fakt peckodní, ale myslím si, že si tady budeme rychle s Vandou nastírat. Jo, to asi jo, no. Teď už tohoto je ta dimenze, nebo ta část je very hard. No, a pro nás to bude opravdu very, very hard, když jsme už předtím nemohli to dávat. Jakože ty jako máš hlavolam. Díra a díra, jako kam mám spadnout? Musíš najít cestu. Jako správnou díru? Ano. Jo, tak to asi nebyla správná díra. Jo, tak asi tudy. Čeká, dobře. Na to koukám. Já si to oddálím. To je divný, kde se spavneš? Ty do těch děr nesmíš spadnout. Ne. Jo, jsem tam. Jak ses tam dostala? Běž do, když tam vyjdeš, tak doprava jeď. Tady? Jo, a tady se rozjeď a skoč sem, dneska jakoby, jo, pecka. Mám to, je. Yeah. Vidím, že máš. Teďka velmi opatrně, nebo Venda většinou má taktiku fakt rychle. Já teda moc pomalu, ale zároveň strašně pak panikařím a mačkám všechny tlačítka. Jinak, velmi se vám líbily mé skřeky, když to tak řeknu. Jo, super. Mně se to líbilo taky. Já vím co. Tam je díra. To jo, ale teď si musíš zastavit a rozjet to. No jasný. A na druhou stranu a uí, a musíš tam dostat. Dobrý, mám to. Cože? Mám to. Budu se snažit, když ty skřeky nebudu znova dělat, ale nemůžu nic slíbit, protože většinou to tak bývá, že mám. Jinak koukám na to, že moje brýle mají dobrý modrý odlesk od monitoru. Vendo, moc ti to trvá, víš to? Jak jsi to dělá? Normálně dozadu jeď a rozjít se. Já se rozjíždím a nefunguje to. Hele. Keci. No vidíš, že to nefunguje. Tak budeme muset jít hodně pomalu, nebo no, zároveň. No spíš rychle, dělej rychle. To já to nestíhám. Jak je to rychlý. No. Já jsem byla rychlejší než ty bloky. Dobrý, mám to. Já ne. Jsi tam jít jenom Až tak? Jo, protože tam na té dlouhé rovince, tak já to vždycky předjedu. Pojď. Prosím. Dobrý. To byly nervy z ocele. A jenom štěstíčko. Tohle je tak nasírací hra. Ale zase nemusíte skákat jako oby, že jo? To je pravda. Nevím, co je na tom výhodný. Tady se jenom koulíš. Tady se jenom koulím. Ano, ale vždycky chápete mě, že ty prsty prostě začnou dělat úplně všechno, že všechno klikají, protože nechtějí spadnout. Jestli mě chápete. Já už jsem nedal. Já. Yeah. No. Tohle bude zajímavý, to bude vtipný, já to si počkám. Věřím. Na to si hezky počkám. Doufám, že jsem ten checkpoint dala, dobrý. A teď, no. Uf, dobrý. No, tak na tohoto jsem zvědavý u nás. Kurňa. To je fakt jako náročný zastavit tam úplně. No hlavně zastavit a hlavně dostat se přes to červený. Tak půjdem takhle. A nejen tady, ale ještě dál tamhle to vidíš. Ne, tak tohle je fakt těžký, tady budeme asi hodně dlouho. Kousek. Ono je blbý, že když se fakt hodně rozjedeš, tak už to nejde. Už to prostě nezastavíš. Já už to bylo, fakt. Já ti věřím. Ne, to půjde. Jsem na to modrým. Cože? Jak jako, že to máš rychlejš než já? Ne. Tady by měl být normálně mezi checkpoint. Jo, no. Ne, to zvládnem. Ne. Ne.
Tohle je fakt otravný. Já úplně vidím, že polovina videa budou ohledně týto stage a našich výlevů a divných pazvuků. Jestli to dáš, já tě zabiju. Para para papa. Já tě zabiju! Checkpoint! Musíš to fakt zastavit tam na tom červeném. Dejte mi chvilku, teďka vy to neuvidíte, já se budu snažit. Mám první a ještě druhá mi chybí. A řeknu vám, to je hrozný. Mám to! Dobrý. No vidíš to. Dobrý. A ty, že to nedáš. To bylo velmi náročný, Jura. Dobrý. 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 Co je tady? Nevím, asi si máš vybrat cestu? Ne, máš možná na každý ten, na každý to políčko máš asi z tej, jo, se musíš dostat. Na každý políčko? Tam to zmizelo! Jo, musíš to udělat asi v nějakým časovém presu. To je mega mega jakože těžký. Šma, ne, vlastně to po každém tom tlačítku vždycky jako stíží. Dobře, každá je úplně jiná. Aha. Ty vogo, to je hovadina! Hovadina, hovadina, hovadina. Mám to! Já ne. A jsem u dalšího světa. Ne, já vždycky tady spadnu. Jsem u dalšího světa. Cože? Ne, já to ještě taky dám. Ne, ne, dobrý, dobrý, ne, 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 fuck. Mám to. Krása. Dobrý, fuj. Ty kráso, to teďka bylo jako porod opět, protože to bylo mega, mega těžký a dobře, mám tady... Musí se rozjet. Jo, a spadnu, mhm. Dobrý, jsem tam. Ne! Už skoro taky vidíš, je. Ne. O, to jako je... Dobře, tam se zastavím teda. Tohle bude ještě těžší. Možná se víc rozjeď. Ale ono to víc nejde, mám to. Tak jeď dozadu. Dobrý, mám to. Chudák moje panenka, tyjo, ta se tam úplně jako točí, jakože... Centrifuga. Já. To moje ta hlava taky. To je... debilita. Tohle je snad ještě horší než to předtím. No, a já jsem se rozjel málo. Ne! To je otrava tohle. Dobrý. První jsme se svým způsobem už naučili, ještě tu druhou. Mám to! Prosím, že to byl i checkpoint. Checkpoint to nebyl. Ne, vždycky takovej kousek. Je vtipný, jak to makinu slyšet. To není vtipný, to je úplně jako chudák maky, máš říkat. Ne. Proč mě to tam nezapočítá, vždycky takovej... Oh. Tak jo, jdem zase takhle dozadu. Jedu. Já se fakt snažím! Teď už mi to je jedno, mám checkpoint. To bylo fakt náročný. Šikula. A tohle jako co, toto jako tady budu skákat jak ten ocas? Asi jo. Ty vojgo, to se... srali, když tak řeknu. No tak tohle bude ještě horší. Jak to je v pohodě tohoto, ne? Jo, yeah. Jo, A byl ne. Moc pomalej. Ono to moc nezatáčí. Jakože ne tak, jak bych chtěla, jakože to, no chápeme se, prostě to rychle nezatáčí jednoduše. Vy se nesmíte rozjet až moc rychle, anebo až moc málo. Já to teda jedu pomalu. No dobře, tak pojedu taky pomalu. Vlastně, že se dostane, no vidíš takhle, právě přesně po jednom. Mám to. Easy peasy. Vidíš, to říkám. Jenže teď se tam musím dostat já. Dobře, já tady čekám. Vidíš mě právě. Jo. Ne! Jo, právě jsi spadl do lávy. Právě tyhle ty rohy, já vždycky na ten roh najedu. Jak dement úplně. To půjde, se tady dostanu přes tuhle tu kouli. Tady je pak jakoby výřez přímo na tu tvoji kouli. A nesmíš jakoby, jak to říct, do ní spadnout. Je dobře.
No co? Teďka jsem málem spadla. Teďka jsem spadla. No, je. Já jsem taky do té koule spadl, takže... Já jsem spadla teda vedle. Dobrý, takhle. Jsi teďko spadla, co? Jo, já jsem čuměla totiž předtím úplně někam jinam, taky... Ty byl maky. Ne! Kurňa, ale, jak to, že mi to zase vyhodí? Mám to. Myslím si, že nás čeká mnohem horší věc. A to jaká? Jo, to uvidíš. Jsem tam. Pohybující se. Ale, no, tohle to bude hodně zajímavý. Musíš vychytat v nějaký daný okamžik. A ono to je i jakoby stejně. Ono to reálné je, ale no. To by se nesměli být dementi, když to tak řeknu. Jo. Ne! Kousek, už jsem byla uprostřed. Ale no tak. Jsem uprostřed. Ne. A proč ne, proč mi to nepřeješ? Ty mi to taky nepřeješ. Mám to? Ne. Kurňa! Já jsem nedělal na ten checkpoint, já jsem spadl. Moc brzo. No. Už mě to začíná trošku srát. Až tak? Jo. No tak. Já se prostě na tu, tam jako nedostanu. Než moje koule se rozkutálí, tak už je to v tahu. To je úplně... Nervy drásající. Jo. Nedivím se. Ale už před tím posledním... Toto už je fakt divný, ale jako už by to mohlo jít. To je úplně jakože... Na to nejsou slova. Na to nejsou slova. To vás prostě jednoduše jenom nasere. Řekla bych, že za chvilku to končím, protože už na to nemám nervy. Ne. Jakože fakt. A úplně si už říkáte, dělá si ze mě ta hra psrandu? Jo, myslím si, že dělá. Jsem uprostřed. Já na to kašlu. Já na to nemám. Ale no ta... To se úplně ve mě pění. Teď už jsem byla skoro na konci. Jakože jedna platforma mi chyběla. Přece mi neříkej, že ti nějaký platformy vyvedou z míry takhle. Jo? Jak to? Tebe ne? Ne. Super, nemůžeš se spavnout? No, vidíš. Ne! Poslední pokus. Poslední pokus tomu dávám. A našlu tě tím, že to mám? Já na to seru. A nebo dej skip? Nechci dávat skip. To je pak úplně jako v houbách. Ale budeš to muset dělat příště. No, na příště ti seru. Cože? Lidi, já na to nemám. Jsme tak kousek ne, já od na konce to nemám. Tohle sorry, světa. Já na to nemám. Tak to mám dělat? Prosím, jestli se někdo... Mám ne. To dělat? Příště třeba. Já to zkusím, já se fakt překonám, ale teďka už na to nemám nervy. Napište mi do komentářů, pokud to někdo hrajete, jestli jste tohle to dali. A jestli jste u toho neroztřískali celou klávesnici, myš, cokoliv, jo. Protože já úplně mám schutí do něčeho vrazit. OK, já si jdu dělat nějaký sluníčkový den, abych už přišla na jiný myšlenky. Doufám, že se vám to líbilo. Mějte se krásně a čus. Čus.